Čus, moje jméno je Martin a vítejte u dalšího videa a dneska je to 10. díl konečně na hru Shakes and Fidget a jo, nebudeme to zdržovat a jdeme do hry. Tak jo, moje postava je už úroveň 27 a to jsem dal, dámy a pánové, bez hub. Huby jsem si koupil až dneska z toho důvodu, abych mohl natočit video, ale asi nezaručuju, že utratím úplně všechno, protože si chci nějaký houby nechat na touhu, takže uvidíme, kolik podzemek dáme a nebudeme to zdržovat a jdeme na to. Tak jo, máme tady strašidlo. Strašidlo bylo easy celkem. Potom tady máme kostlivce. Ten je taky easy. Furt bez epiku. Potom je tady nemrtvý. Ten je taky easy. Zatím 4 podzemí bez epiku. OK. Ctivý vampír, tak pojď. Opět bez epiku. To se dalo čekat. Noční ghoul. Tak pojď. Dostali jsme nějaký prsten. No, ten, co máme, je lepší. Tak jdeme na další. Máme tady smrtku. Ta už bude trochu těžší, ale stejně ji sundám. Dostal jsem epic, první epic. Jo, ten bych si mohl na sebe vzít, jo, ten je v pohodě. Tohle hodíme dopryč, prodáme. A jdeme na další. Máme tady koštěnýho válečníka. S tím už by mohly být problémy, ale tak uvidíme. Jo, dobré. Dobré. Potom je tady Mr. Voodoo. Ten je mnohem lepší, si myslím, že ho nedáme, ale tak zkusíme to ještě. Dáme ještě do něj pár pokusů. A o kousek ty jeden hajzle, měl jsem tě, kámo. No tak. Udělej mi radost a chcípni, prosím tě. Zmetek jeden. Kámo. No tak. Hej. Ty vole. Chcípni už. Hej, tak to asi nedáme, vyplýtvali jsme na něj celkem dost hub, takže teďka jdeme do druhého podzemka. Pojď ty zubatá nestvůro, dobré. Potom je tady Yeti. Oh, nice. Máme 191 goldů, což je super. A máme tady kostlivce, ten je 28. Ten vypadá, že asi taky nepůjde. Já nevím, lidi, kolik dáme do toho hub. Jo, dobrý, sundali jsme ho. Jsme 28. Já se trochu vymaxuju. A ještě teda zkusíme toho mistra Voodoo. Ale pochybuju o tom, že ho dáme. Zkusíme ohavného gremlina. No, jako toho nedáme vůbec. Takže kolik jsme dali podzemí? Dali jsme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 podzemí jsme sundali, což je, myslím, že úspěch. A no, mohl bych se ještě kouknout do čarobchodu, jestli tady něco nebude dobrýho. No, tohle je v klidu. A momentálně pojedeme asi touhu. A to je asi z téhle postavy úplně všechno, ještě bych mohl dát arénu. Kterou jsem zase nedal, děkuju moc, ty jeden z mrde. A hodíme si tady quest.
A jdeme se podívat na další postavy, takže půjdeme na V27, takže tady nic. A přihlásíme se do útoku, do obrany a mohli bychom teda zkusit tady pod zemí, zkusíme tady zlý netopír, stinný svět. Toho myslím, že nedáme, ale tak jako zkusíme to. Jo, dali jsme ho, pohoda. Dostali jsme nějaký náhrdelník, který nechci. Hodíme si tady do vécka něco. Budeme tady splachovat nebo ne? Jo, takže to si necháme na konec videa. Potom když tak spláchneme. Nechám si to když tak na konec videa. Dáme mazlíčky, máme tady no celkem dost vylepšený, takže uvidíme. Nakrmíme světlo. A oheň. Jo, tak jo, dáme mazlíčky. A jsem fakt zvědavý, jestli něco dáme tady. 41, no. Jo, dali jsme to, jako dost dobrý. Vylepšíme, díky okodíle, bez tebe bych to nedal. Zkusíme portál, ne, ten jsme zkoušeli. Zastoučíme si kolo štěstí. Nice, padly nám houby, takže mohli bychom zkusit nějaký podzemí. Máme tady pantera. To vypadá jako, že ten nepůjde. A tenhle si myslím, že taky nepůjde, ale tak zkusíme to. No, jako nedali jsme ho, takže tady asi bohužel nic. OK, shit. Tady jsem si jich změnil, protože tamten mi nevyhovoval. Nebo spíš mě taky asi vyhodili, nebo já nevím. Si to nepamatuju. Tady mě myslím nevyhodili, tady jsem odešel. Ale vyhodili mě na V26, jelikož jsem byl malý level. A nebyl jsem aktivní, což se občas stává, protože mám taky důležitější věci na práci, než jenom hrát CFG game nebo něco. Dneska jsem chtěl původně hrát Fortnite, ale dokopal jsem se tady natočit video ze CFG game, tak doufám, že máte radost aspoň. Zatočíme si taky kolem štěstí, doufám, že nám padnou houby, jo. Chtělo by to. OK, tak houby nám nepadly, ale aspoň krmení pro mazlíčky. Tak jo, vodu vylepšíme celkem, ale nejvíc nám tady padlo vylepšení pro světlo, takže vylepšíme nahned. A vylepšíme zem. Jo, dobrý, na max. Stín vylepšíme, taky na max, nebo ne. Ještě jeden na max, oheň. Taky slabý celkem a světlo. Hele, tady ty asi vylepšovat nebudu, takže já zkusím spíš někoho sundat. Výborně, sundali jsme ho, takže vylepšíme ještě tady vodu. Přihlásíme se opět do útoku, do obrany. A tady bychom mohli taky zkusit podzemí. Nevím, jestli to dáme, ale tak uvidíme. Máme tady žongléra. Ale vypadá to, že toho nedáme. OK, tak toho jsme nedali, bohužel. Takže mohli bychom dát plápolavý kostířez, nebo nějak tak se to jmenuje. Ale toho jsme dali, to je dobrý. Ještě se kouknu, jestli jsme nedali někoho pod předtím. Jinak já se omlouvám za můj hlas, trochu nemocný, takže asi to na mým hlase slyšíte. Jo, sundal jsem děvčátko se sirkou. Což bylo celkem jako složitý, ale ta děvka padla. Jako čekuj prostě. S tím máš strach, protože se bojíš, že tě zapálí, že jo? Ale větší prdel by byla, kdyby si zapálila vlasy. To bych se jí potom smál. Ale docela dává silný kritiky, no. To je jebat to. Ale jako dobrý, sundal jsem jí. A sundal jsem ještě něco krom toho. Jo,
Sundal jsem tučnoplava nějakýho. Kámo, čekuj toho tučňáka, úplně zmatenej. A pak jsem ještě sundal otec leží. To je taky nějaká úplně hnusná nestvůra. Kámo. OK, točíme 11 minut. Tak tady už asi nic nemáme, takže jdem na svět český. Na českém světě mám dva účty. Vlastně na té V31, a to je vlastně moje úplně poslední postava, protože další si opravdu zakládat nebudu. Takže až mě to nějak prostě přestane bavit ten shakes, tak budu natáčet něco jiného. Uvidím, jestli vás to bude bavit. Vylepšíme se jináč. Oheň vylepšíme. To trošku urychlíme, protože já nechci, aby to video zas mělo 20 minut. Takže jo, to bychom měli, to jsme dali, super. A dali jsme tady nějaký podzemí. Hele, vypadá to, že asi jedno ano. Sundali jsme tady pekelnýho mimozemšťana. Kámo, tu hlavu máš jak vetřelec. To není pekelný mimozemšťan, to je normálně vetřelec, kámo. Který tě chce sežrat za to, že si mu ukradl vesmírný hulení. Bez tak to víš, že jsem to byl já, ten hajzl. Ale úplně náhoda, ne? No nic, tady jsem si... Myslím, že netočil, jak dlouho točíme. Fajn, dostali jsme nějaký XP, zbrojírna, tady asi nic nebude. Zkusíme podzemí, máme tady mimozemce opět. Ohoho, nice! Další úspěch ve videu, což je super, jako nečekal jsem, že nějaký podzemí ještě zdolám, super. Přihlásíme se, hodíme si úkol a jdeme na svět 24, kde to zakončíme. Tak jo, tady nemáme žádný lepší věci, takže tady asi nic nebude. Hodíme si jenom quest. Tak. OK, tak jo. Mohli bychom zkusit podzemí, ale nevím, jestli padne. Máme tady Rapunzel, nebo jak se ta kráva jmenuje. No, nedáme ji, no. To je špatný. Zatočíme si. Mohli bychom zkusit stinný svět. A ten si myslím, že taky nedáme. Ale tak jako zkusíme to, že jo. Za pokus nic nedáš. OK, tak tady asi takový štěstí mít nebudeme. Já se vylepším jenom. Úplně rychle to tam naklikám, protože nechci jakoby, aby tohle video mělo 180 milionů hodin. Takže to úplně udělám rychle. OK, tak tady jsme to nedali, hodíme si tady arénu, kterou jsme taky nedali. Dáme si quest. Tak jo, to je pro tohle video asi úplně všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like. Budu si toho moc vážit a uvidíme se u dalšího videa. Zatím se mějte, zanechte like, zanechte odběr a u dalšího videa zase čau.